V tomto návodě si ukážeme, jakým způsobem učitel pracuje s programem Edubáze, jakým způsobem se žáci přihlašují a jak učitel může využít výukové aktivity pro práci s žáky a rozvoj jejich dovedností. Ve chvíli, kdy si spustí učitel program Edubáze, přihlásí se na webovou stránku, zobrazí se mu přihlašovací okno, každý vyučující má k dispozici přihlašovací jméno a heslo. Ve chvíli, kdy se přihlásí, tak se učiteli na úvodní obrazovce zobrazí jeho PIN. Ten PIN je možné využít právě pro přihlašování žáků. Pokud se žáci chtějí přihlásit na svých zařízeních, tak postačí, aby zadali svůj přidělený PIN a své jméno. Jednotliví žáci se mohou přihlašovat nejenom přes PIN, ale také pomocí svého přihlašovacího jména a hesla, které získají od učitele nebo od správce. Rozdíl mezi těmito přihlášeními, pokud se žák přihlašuje s přihlašovacím jménem a heslem, je v tom, že se ukládají výsledky zkoušení a veškerá historie činností, které žák s Edubází provádí, pokud je přihlášený při pomocí svého přihlašovacího jména a hesla, tak mu zůstane k dispozici. Tady je vidět, jak se liší přihlašovací obrazovka, pokud se přihlásíte s PINem. V tu chvíli systém čeká na zahájení aktivity učitelem a žáci ve své podstatě, protože vstoupili do systému jako anonymní, nemají vůbec žádnou možnost se kamkoliv podívat. Oproti tomu žáci, kteří se přihlásili pomocí přihlašovacího jména a hesla, tak mají přístup k materiálům, které pro ně jsou k dispozici. Každý žák je zařazen do určité třídy a podle nastavených práv je tím určeno, jaké materiály žák má viditelné. Pokud si žák nějaký materiál rozhodne spustit, může se vzdělávat. Tímto způsobem je pro žáky k dispozici v podstatě veškerý obsah školního portálu Edubáze a žáci se tak můžou vzdělávat z domova, zkoušet, ověřovat si informace nebo se i prohlédnout materiály, se kterými se potkali ve výuce. Součástí programu Edubáze je velké množství výukových aktivit. K těm aktivitám se dostaneme velmi jednoduše tady pomocí úvodní obrazovky. Po vybrání aktivit se zobrazí kategorie, se kterými můžeme pracovat. V rámci těch jednotlivých kategorií jsou aktivity, které se dají využít pro práci s čísly, pro rozvoj matematických dovedností u žáků. Další kategorii aktivit je práce se slovy. Učitel tady může vytvářet aktivity, které rozvíjí v podstatě libovolnou znalost a dovednost u žáků se zaměřením právě na tu týmovou spolupráci. A posledním typem aktivity jsou průřezové aktivity. Tady jsou aktivity, které v podstatě jsou obecného rázu a dají se využít v různých situacích dle potřeby učitele. Práce s aktivitami je velice jednoduchá. A ta práce s těmi aktivitami funguje tak, že učitel si vybere například kategorii práce s čísly, náhodné číslo a v tuto chvíli se zobrazí pro danou aktivitu volby a nastavení, které dávají smysl. Aktivita číslo, náhodné číslo v tomto případě znamená, že učitel si může na číselné ose vybrat rozsah čísel a nastavit, do kolika skupin chci rozdělit žáky. Ve chvíli, kdy ťuknu na odeslat aktivitu, tak se mi na jednotlivá žákovská zařízení zobrazí a vygeneruje náhodné číslo ze zadaného rozsahu. A tady už je vidět, že mám přihlášené 2 žáky. Ti přihlášení žáci systém detekoval ty 2 zařízení právě podle toho zadaného PINu, který žáci zadali při svém přihlášení. V tuto chvíli ale nejsou k danému učiteli navázáni ti žáci, kteří se přihlásili pomocí přihlašovacího jména a hesla. U těchto žáků je potřeba, aby učitel nejdříve systému řekl, ve které třídě vyučuje. Takže pokud vím, že v tuto chvíli učím ve třídě 8A, tak je potřeba, abych si v seznamu dostupných tříd vybral třídu 8A
A následně, pokud se podíváme tady do aktivity, už systém zajistí, že ti dva žáci přihlášení, kteří jsou ze třídy 8a, se přiřadí k mému účtu. A ve chvíli, kdy klepnu na tlačítko odeslat aktivitu, tak se na žákovských zařízeních zobrazí náhodně vygenerované číslo ze zadaného rozsahu. A poté následně, pokud budu chtít rozdělit žáky například do dvou skupin, tak bude hned vidět, jakým způsobem se změní zobrazení žáků. No a v tuto chvíli již učitel by měl nějakým způsobem říct žákům, co s těmito čísly mají provést, jakým způsobem je využít ve výuce. A možností je hodně, například u této aktivity se dá zaslání náhodného čísla využít ve formě několika desítek různých variant. Mohu například rozeslat náhodná čísla z rozsahu od 1 do 10. Ve chvíli, než rozešlu čísla, tak nastavím rozdělení do 3 skupin žáků, odešlu aktivitu a můžu položit například žákům otázku: dokážete najít 3 čísla taková, aby jejich součet byl větší než 9 a výsledek dělitelný 6. Při takovémto zadání žáci, kteří získají na svá zařízení náhodné číslo v jedné z barev, musí ve třídě najít další žáky, kteří budou splňovat zadanou podmínku. Příklad můžu modifikovat například tím, že rozešlu žákům čísla pouze v jedné barvě. Ve chvíli, kdy odešlu aktivitu, zobrazí se u žáků náhodné čísla. Já položím otázku: najděte mi trojici takovou, aby jste dohromady vytvořili matematický příklad. V číslech, které vidíme před sebou, dalo by se například najít 9 minus 8 rovná se 1. Žáci se nacházejí, dávají do skupin, najdou se trojice a následně prezentují své řešení zbytku třídy. Tyto aktivity my jim říkáme v rámci programu EduBáze týmové aktivity. Týmové aktivity jim říkáme právě proto, protože rozvíjí u těch žáků spolupráci. Není možné, aby jeden žák nějakým způsobem vyřešil dané zadání. Žáci musí nějakým způsobem spolu komunikovat, pohybovat se po třídě a ve své podstatě tím dojde k rozvoji těch komunikačních dovedností, k té schopnosti obhájit svůj názor, vyjádřit své mínění a v případě, že dojde k nějakému konfliktu, tak řešit i problém. K jednotlivým aktivitám se určitě vrátíme ještě v dalším videu. Budu rád, pokud se vám video líbilo.